cílem bylo představit kometu v trochu jiném světle. Znova si projít, řekněme, i tu hokejovou cestu, hokejovou emoci, ukázat, co všechno je za takovým jako jedním úspěchem, za tím jedním pohárem, jak dlouhá a složitá cesta to mnohdy může být nejen pro hokejisty, ale hlavně pro celý klub jako takový. Ten dokument mě úplně dojal, byl naprosto úžasný. Zase se ukázalo, že Kometa je takovou duší Brna a že dělá úžasné věci, má neuvěřitelně dobrý nápady, nejenom, že hraje dobře hokej, ale dělá i pro Brno spoustu věcí, které nás tmelují. Tak bylo to výborné, jako je to prostě tak, jako to bylo celé, jako to vzniklo a já na to pojedem aj kludně aj třetíkrát. Ten příběh celý je srozumitelný a myslím, že ty lidi se to můžou užít v tom kině a historii brněnského hokeje parádně dokumentuje. Film byl úžasný, musím říct, že to byla retrospektiva mého života, protože můj otec dělal v Zetoru a byl činovníkem Komety, takže mě vlastně o 4 let bral na hokej. No, viděla jsem tam tátu na jednom tom obrázku Králova pole jako hráče. Vím, že se to u nás dlouhá léta probíralo, že můj táta nikdy nechodil na Kometu, že prostě to bylo tabu. A myslím si, že kdyby dneska viděl to, co všechno pan Zábranský pro tu Kometu udělal, že by na tu Kometu už dneska šel taky. Samozřejmě ten závěr byl úplně nejlepší, prostě ty emoce, které z toho tryštily. V bukletu před představením jsem si četl, že i pan zvukař jako si s tím dost vyhrál a musím říct, že hudba a ruchy v tom snímku jsou naprosto excelentní, takže doporučuji všem divákům a fanouškům Komety, aby opravdu na to šli do kina s výbornou zvukovou aparaturou, protože tam vlastně jste vtaženi naprosto do hry.